pražské Lucerně byla uspořádána k 15. výročí osvobození Československa sovětskou armádou celostátní konference aktivu Svazu Československo-sovětského přátelství. Soudruh Václav Kopecký ve svém projevu poukázal zvláště na převratné změny, které uskutečnil pod vedením komunistické strany Československa Náš lid za minulých 15 let. Na závěr jednání byli vyznamenáni čestnými odznaky nejlepší aktivisté Svazu Československo-sovětského přátelství. Pole odpočívají pod sněhem, cesty jsou zaváty, venku se nemůže pracovat. A přece v Zábědově na Hradecku nezahálejí. V zimních měsících se musí dobře a včas připravit všechny zemědělské stroje. V této dílně už mají v pořádku většinu traktorů. Zbývají jen nepatrné opravy, ale i ty chtějí traktoristé společně s ostatními družstevníky dokončit co nejdříve. Zábědovští, jako dobří hospodáři, budou na jarní práce dokonale připraveni. Silonky, kdysi módní novinka, jsou už dnes pro každou ženu samozřejmostí. Ovšem vyrábět takové, které zdůrazňují půvab ženských nohou, to není tak jednoduché. Punčochy mají mít především ladný tvar. To sice udělají stroje, ale hodně záleží také na navlékání a vyvlékání punčoch s forem. Švy a lemy musí být totiž přesně narovnány. Ovšem i tady lze ještě zvyšovat kvalitu. Svědčí o tom výrobky tohoto kolektivu žen z varnsdorfské elity, který soutěží o titul Brigáda socialistické práce. Mnozí z nás jistě už toužili po pořádné zimě. A jednoho lednového rána se přece jen dočkali. Naše hlavní město konečně pokryl čistý, běloučký sníh. I zasněžená Praha má svou neobvyklou krásu a kouzelná zákoutí. Čerstvý sníh nejvíce uvítali ti nejmenší. Pražské stráně každý sebemenší kopeček zaplnili stovky dětí. Vůbec jim nevadilo, že mnohokrát pocítili tvrdost zmrzlé půdy. Hlavně, že je sníh. A to nebyl poslední. Ještě prý ho napadá dost a dost. Daleko jsme nejeli ani za těmito mladými závodníky. Většina z nich oblékla startovní čísla poprvé v životě. Poslední přípravy a už je tu start. Rozpoutal se tvrdý, neúprosný boj. Speciálně vybraná trať měla mnoho záludných míst. Dějištěm lyžařských závodů byly pražské Rígrovy sady. Jen sady, ale pro chlapce to byla horská úbočí, na kterých s neobyčejným zápalem bojovali až do samého cíle. Na mezinárodních lyžařských závodech ve švýcarském Wengenu se sešla světová elita sjezdařů. Brzy po zahájení závodu se náhle zhoršilo počasí. Závodníci projížděli 2,5-kilometrovou trať v mlze.
Favorité závodu, rakouští sjezdaři Stiegler a Hinterseer, tentokrát neuspěli. Časem 2 minuty 24,2 vteřiny překvapivě zvítězil 18-letý mnichovský student Willy Bogner. Vteřiny ze světa. Čínská lidová republika. Největší čínskou řeku Yangtze překlenul u města Paizhato už druhý mohutný most. Stavba byla dokončena 10 měsíců před stanoveným termínem. Slavnostního zahájení provozu se zúčastnilo přes 10 000 obyvatelů města. Nový dvousměrný most je důležitým železničním přechodem. Spojí jihozápadní kraje s průmyslovými oblastmi severní Číny. Japonsko. V minulých dnech byla ve Washingtonu podepsána smlouva o vojenském spojenectví Japonska a Spojených států. Národy Dálného východu se ptají, proč k takovému kroku došlo právě teď, v době zmírněného mezinárodního napětí. Japonský lid odpovídá stávkami a protestními demonstracemi. Západní Německo. Na začátku letošního roku tu měli, mimo jiné starosti, i plno práce s plesovou sezónou. Na zahájení uspořádali ve Frankfurtu nad Mohanem velkou mezinárodní taneční soutěž amatérských dvojic. Zvítězil anglický pár Sextonová Herly, který získal vytoužený putovní pohár. Spojené státy. V texaském městě Dallasu se konalo finále populárního národního rodea o hrdý titul nejlepšího kovboje Ameriky. V dramatických zápasech s dosud nesedlanými koňmi rozhodovali odvaha, síla, obratnost a hlavně zkušenost. Ještě nebezpečnější disciplínou byla jízda na divokém býku. Vítězové rodea tohoto největšího svátku amerických kovbojů prokázali, že jsou v skutku mistry svého těžkého povolání.